První tři hry světového šampionátu a její play-in stage máme za sebou. Přichází hra číslo 4, kde nastoupí G-Rex a Chaos Latin Gamers. To znamená tým z Jižní Latinské Ameriky, pokud to vím správně, z Chile, tak jak říkáš. Takže se nám představí v jejich premiéře u nás na Worlds. G-Rex už tady jednu svoji hru vyhráli, tak se podíváme, jestli jsou schopni obhájit si jejich naději a vlastně jejich pozici, kdy oni jsou favoriti na vítězství v jejich skupině. No, G-Rex vykročili dobře v prvním zápase. Ukázali nám, že s nimi jednoznačně musíme počítat. Tým, který neměl úplně nejlepší výkony, co se týče tajvanské ligy, vypadnul v playoff hnedka v prvním kole. Nebo mám dokonce pocit, že oni v tiebreakeru se ani nedostali do playoff. Pak hráli vlastně tu regionální kvalifikaci, tak jak jsme řekli v Evropě nebo v Americe, kde to u nás vyhráli G2 nebo C9, tak i G-Rex se dokázali probovat na světový šampionát jako ten třetí seed a musí se tady podívat na tu play-in stage. A Chaos Latin Gamers je tým, který by je teoreticky mohl potrápit, ale já si myslím, že G-Rex nám v prvním zápase ukázali, že jsou solidně překvapení, že jsou solidně připravení, ne překvapení. A očekávám, že by to měli zvládnout, byť je pravda, že třeba Tearwolf, jungler KLG, o tom se i hodně mluvilo, když jsme ho tady mohli už sledovat před rokem. Tak uvidíme, jestli nám opět ukáže třeba nějaký ten agresivní jungle pick, jestli prostě zkusí třeba nějakého lísta nebo něco podobného. Určitě je to pick, který se dá zahrát v téhle metě, ale ten Gragas, first pick na druhé straně, do toho se ti už lísen moc stát nechce, protože to je matchup sám o sobě na jedna V1 hodně nepříjemný. No ale Chaos Latin Gamers nějak neváhají a jdou pro silnou botlane kombinaci za Jarakan. Není pak žádným překvapením, že do toho je piknutý Alistar jako jeden z těch supportů, který se lépe hraje proti Rakanovi a vlastně tak jakoby kokplokuje ten Rakanův engage a disengage, hlavně když pak Rakan chce skočit zpátky. Dostane Pulverize a má problémy přežít. Alistar Tristana je teda volba bottom lane pro G-Rex, taková ta safe, která by neměla umírat na lince a bude dobře scalovat a bude hlavně hrát 1v1 se Zajarakan linkou, docela even. No a je vidět, že ta priorita na Tristanu je vysoká, teďka dokonce Kai'Sa byla otevřena a ani jeden silků pro ní nešel. Takže je vidět, že Kai'Sa po těch nerfech, které přišly, trošku jakoby upadla v tom tier listu, když si stále myslím, že jakoby je v té top 4. Když jsme se o tom ostatně i bavili, že tam je jakoby Varus, Kai'Sa, Tristana, Zaya, jestli se na tom shodneme, nebo alespoň podle mě to je tak jako z hlavy ta top 4 těch piků, co se týče Marksmanu. Občas je Jin silnej, ale občas ne, ale tady není vůbec prioritizovaný na Worlds zatím. No tady přichází Sion, to je také top laner, který ho budeme vidět. Zas a znovu viděli jsme i v tom minulém zápase, přestože nakonec to Kaboom nevyšlo, tak jejich top laner tam nacházel pěkné engage prostě s tím Sionem. A je to pick, který má safe laning fázi téměř do všech picků, prostě dobrý wave clear, to je víceméně teďka i základ, když hraješ toho tanka na top lane, aby tam byl solidní wave clear, hrozně ti to pomůže. Stále se tam drží ten Gragas jako flex pick. I když je vidět, že Chaos Latin Gamers jednoznačně věří tomu, že ten Gragas prostě bude jungle, banují top lanery. Je tam banu ten Darius, o kterém jsme mluvili, že se nám nejspíš ukáže. Kamil, také hrdina, třeba na naší scéně velice oblíbený na té české. Na té LCS stage už zase tolik ne, ale dá se také situovat Kamil jako dobrý flex pick mezi junglí a top lane a jsou prostě hráči, kteří mají nahranou a právě třeba do toho Sajana by úplně v pohodě pikli. Takže dva top lane bany pro Chaos Latin Gamers a G-Rex teď budou čelit piku Zinza. Stage tam ještě dává havr na všechny možné marksmeny, on si tam naklikl, že jo, marksman roli v klientu a teď překlikává úplně všechny, co tam jsou. Třeba je Jinx jeho oblíbeným hrdinou, to se ale nedozvíme v téhle hře, protože on samozřejmě bude hrát tu Tristánu. A tady je top lane Maokai a na support pozici pravděpodobně Brom dává, no sorry, tam je Alistar, takže jako ale taky Havro, já už bych se málem nechal unést. Tady může přijít Syndra, může klidně přijít i Ryze na blind. Aha, tak jak říkáš, Syndra nebo Ryze? A nebo Yasuo pro Candyho. Na blind pick, na mid lane. Proti Xinzaovi v džungli? Proti Xinzaovi v džungli, Já jsem zvědavý, jak chceš outplaynout to, že ti Xinzao skočí na hlavu a prostě tě zabije za Yasuo, jako. Ale až Windwall! Hej! Jako nepodceňujeme Yasuo, on to zase není. Ale tohle není dobrý matchup. Ryze do Yasuo přece. On to zase není jakoby tak špatný pick sám o sobě, co se té celkové síly týče. Já jsem na to zvědavý. Na toho Ryze. Ono proti Yasuovi
je, jakoby jsou nějaký takový ty counterpicky, což ovšem ale nejsou úplně ty jakoby metapicky na midlane, takový ty jako milí hrdinové, třeba nějaký, jakoby si něco, třeba bys mohl hrát třeba i Fize, jo, nebo něco takovýho, nebo třeba Dianu a takovýhle hovadinky, když to tak řeknu, který se do toho hrávali. Třeba i Zed se hrával do Yasuo a je to takový meč, který jde spíš pro toho Zeda, ale prostě tady je potřeba nějaký to magic damage a přijde ta save varianta na Ryze. Já se pak schválně v rychlosti podívám, se taky občas dívám na ty statistiky, jaký to má win rate, alespoň solo cube, že mám pocit, že Ryze se právě i takhle jako hrál proti Yasuovi. Mám trošku pocit, že na MSI hrál Caps Yasuo do Ryze proti Xiaohu a dal mu tam pár pěkných solo killů. Jenže tam je ale problém, tak že dostaneš EW, a vyběhneš Sinzel z jungle a dostaneš slow a dostaneš věc, no. Tam nejde o toho Ryze samotného, tam jde o toho Sinzela v jungle, kterýho se bojím. Jasne. Jo, jako to, že Yasuo přežije linek fázi proti Ryzeovi, to si myslím, že přežije. A jakože vyfarmí. Ale ta 2v2 mi trošku udělá vrásky na čele. A to, že prostě máš milionera, který nemá escape proti Sinzelovi. A navíc není ani range, takže vlastně jako se musíš vytávat, abys vůbec farmil a trošku se toho bojím. Ale já nejsem žádný velký Yasuo fanoušek, takže ode mě, jako když vidím Yasuo pick, tak mi to nikdy moc radost neudělá. A no to ne. Je to taky trošku rakovinka, co si budem? G-Rex tedy s tímhle agresivním, v podstatě scalujícím pickem na midlane v podobě Yasuo, je to Miri AD Carry, přece jenom je to scalující hrdina, který pak bude chodit a jeho účel bude pushovat sidelinku. Být se svým Ryzem na sidelince, anebo naopak vyvolávat teamfighty, kde má pro sebe hodně knockupů, ne že ne. Je tam Alistar, je tam Gragas a je tam Maokai. Že stačí jeden malý misstep a najednou přijde jeden z knockupů. Yasuo ultimátka na prodloužení. No? Teamfight potenciál a bombo combo potenciál tam je pro G-Rex. Měl jsi pravdu, co tady díváme jenom na statistiky ze solo queue, je to prostě 13 zápasů platina plus za nějakých posledních 7 dní a Yasuo, co se týče solo queue, tak vyhrává 56,8% zápasu no, proti Ryzeovi. Je docela velký. A je to jeho nejlepší win rate, co se všech midlane matchupů týče no, pro Yasuo. No. Takže jsi měl pravdu a tu chvíli, to je ale ovšem určitě něco, co KLG jakoby vidí. Určitě prostě jako proti Yasuovi někdy jejich midlaner hrál a měl by mít jako třeba nahraný nějaký matchupy a nakonec stejně šel pro toho Ryze. Což mě kapku překvapuje. Ono, tam jako těch piků se dází docela dost. Teoreticky třeba takový Malzar je hrozně nepříjemný pro to Yasuo. Jako, když už se jenom já si myslím, že po těch nerdech to tak dobrý není. Tady je level 1 all-in a okamžitý odhození headbutem. Dobře, Koala přečetl, co budou chtít dělat. No, je to takový vyhraný trade, ale za investice toho Ignitu. Samozřejmě hodně životů teďka ztracených, které budou trošku stečově chybět, ale má tam ten Norančil, zapnou se Potion, má stále heal. Proti tomu Zaya hraje s teleportem. No a myslím, že to je v pohodě. Že budou rádi, že tady jakoby bude pak podle mě je to jako o jednu třeba na dvojce. Pro G-Rex se to hodně v pohodě, bych řekl. Hmm. Já si myslím, že KLG doufali tam získají víc toho damage. Se nečekali s tím headbutem, že bude ready na Alistarovi. A tady dobré stáhnutí na ten level 2. Ale to je samozřejmě to, co si prostě týmy na té úrovni musí hlídat a upřímně třeba na té naší úrovni si to hráči by měli hlídat, občas se to neděje. Ale tohle je taková ta základní matematika. Když mu tam utekli 3 creepové, protože nemá Ečko. Zajímavý. Jsi si vzal W při tom all-inu. No vidíme, že aktivně Tyrwolf se vydal do superící jungle. Pro ten Raptor Camp. On ví, že Ryze pushuje na midlane, takže by tam teoreticky dorazil jako první. A věří, že by to 2v2 prostě zvládli, kdyby na to přišlo. A tohle bacha. Ty trady level 3, level 2, to je Yasuo strašně otravnej, strašně silnej. Prosurfuje. Podle se to, jestli tam těch pár autoataků. Ryze na těchto těch levelech má hrozně vysoký malakosti a hrozně málo damage. Postupem času se to samozřejmě lepší. Ono, Plugo tam hodně chce se nafarmit na tu kapku, pak si jde do báze naprotit zpátky. To je jakoby ten jakoby ta základní věc z toho Ryze, že první back chceš dělat na tu kapku. Ne dřív. Takže pro něj ta první level je hlavní prostě toho nafarmit co nejvíc. Mm-hmm. Se nám tady vypadá to, že Piki chtěl zkusit nějaký roam, ale byl tady mrtvý Scuttler, takže alespoň dá to info, že Scuttler tam je zabitý.
A že tady to nemůže zkusit na tu midlane. A ono tady kill potential tam jako je, že jo, na toho Ryze taky. Máš tam hrozně moc knockupů, hlavně po levelu 6, ale i předtím, když tam přijde vrse OK, dá ti flash W na Ryze. Tak máš jakoby garantovaný crowd control, co se týče rootu, pak máš crowd control, co se týče knockupů, že jo, z toho Bramble Smashe. A těch knockupů tam jako není málo v té kompozici. Těch je tam docela dost pro Yasuo. Takže Candy bude mít to, co follow-upovat. Otázka jenom je, aby neskočil až moc deep do toho fightu. A nepřišel okamžitě na ně nějaký výmaz. Já vlastně jsem se zamyslel nad tím, Ryze, a bacha na to. Edward Pulverize combo a tuny poškození na záju. A možná dokonce face check. Ale škoda, že tam chybil milimetr range na ten body slam. Zatímco na tom botu se to skutečně řeže o 106. Hlava nehlava. Hlava nehlava. Já jsem si zamyslel vlastně, jak velkou value dáváme těm, jak si říkal, statistiky Ryze, Yasuo matchupu, platina plus. No, říkám, právě, je to jenom no, takže platina. Takže se do toho vlastně jakoby počítají ty moje bronzový platinový hry, který bych rozhodně do té statistiky nedával, protože tam o tom matchupu se fakt nikdo nic nedozví. Tak kdybys tam třeba dal Diamond 3 plus, nebo tak něco. Hele, já ti můžu dát Diamond plus. A pořád vyhrává Yasuo 52% zápasu. No, už to míň. Ale samozřejmě, to jsou soliku statistiky a často víme, že hráči mimo úplně tu top úroveň třeba neumí hrát picky jako Ryze. Mm-hmm. Jo, jakože Ryze je prostě hrdina, který nemá dobrý win rate solo queue. No, a téměř nikdy neměl, což vždycky dostane rework, nejdřív oni to nehraje, pošetně zjistí, že je hrozně broken, pak dostane 4 nerfy, pak hraje jenom kompetitivně, tak zase dostane 2 nerfy, pak se chvíli nehraje, nerfnou ostatní midlanery, pak se zase začne hrát. A tak nějak to jako funguje s Ryzem, že jo? Životní cyklus modrého šmouly na midlane. A furt se všichni diví, proč se jako hraje prostě v LCS a podobně, že jo, když má garantovaný root point click na 2 vteřiny. No teďka jako už třeba vteřinu... teď, když tam běží Zinzao, tam nabodává Candyho a najde tam i ten knockup. Essence Flux tam ještě je. Oh, dobře to ty root přišet. Pěkný predikt. A to vždycky vypadá tak hrozně blbě, když ten Gragas flashne a dá body slam do creepu, ale je pravda, že tohle bylo pěkně přečteno. A Candy tam ztratil nějaký život, ale nebude to zase jako takový problém pro něj. Jako chvilku ho svěděl prostě na tu klávesu R a vzhledem k tomu, že nemá žádný životy, tak tohle by bylo hodně jelo. No a top lane, to je přesně něco, co nás absolutně nezajímá. Neskutečný souboj dvou tanků, jako. Hele, jako řekněme to takhle. Jeden z těch tanků vede o 10 CS. To je dobrá práce. Jako 10 CS v tanky matchupu. To je v pohodě. Teda úplně mě mrzí. Nebo teď si stýskám po takové té Iceborne Gauntlet Sunfire Cape metě, kdy ty tanci aspoň měli kill pressure navzájem na sebe. Ne, to mě, to já bych řekl, že oni měli hlavně kill pressure, když přišli do fightu, tak dávali do všech hrozně velký damage a do sebe no, žádnej. No. Jakože... Ale mohli se zabít navzájem, jako, ne, no, že ne? Tak jako, jasně, tak jako teď bylo... se můžou, i teď se můžou zabít, když se budou fightit prostě, dokud někdo neumře, že jo. Ale proč by to jakoby dělal? Protože ten, kdo bude ten fight prohrávat, tak prostě použije jeden crowd control a odejde, jako. Tam oba mají dobrý no, disengage jakoby, potential. Ale jako zkusit to kluci můžou, jo, jako. Jenom ten fight bude trvat minutu a... Mezi tím určitě se na druhé straně mapy stanou 3 killy, Drake a padne na Tadete, jako jo. Tak je to vždycky, když dva tanci fajtěj. Wow. Inhuman reactions. Hej, vidíte, když máte dobře nahránou Tristanu a zvládáte ty rocket jumpy z tady těch cooldownů. No jo, jedem kluci, tak. Kdo z vás použije ten grass první? Pěkně, pěkně. A to jsou ty outrady. To jsou ty outrady, který tady nejdává, protože on použil grass of the undying. Aha, tak teďka se to tak jako trochu vyrovná. A teď si sebere kitku. Jo, a to je... Ale furt to nic neznamená. Že tomu dá i manu. Ako, ale ještě nemá svoji unbreakable vila, tak musí... A tohle měl být kill. Přichází ještě Realm Warp a ten dvousekundový root je tady. First Blood padá pro Ryze. No a tady se dostal teďka Koala do nepříjemných problémů. On měl, když už flashoval, tak okamžitě je flashoval z toho knockupu od Rakana. Ten byl hodně těsný a nakonec to trefil a když flashnul potom, tak už bylo jasné, že soupeřící hráči prostě budou chaseovat, že si půjdou pro ten kill. Tak jak to přesně udělali. A tady je KLG. A tím vstupují velice dobře. No tohle úplně nevím, jestli jako bylo plánovaný. Tam pobrat ten damage od tady Tarety, ale
Hlavně to KOG chtějí zapušovat. A chtějí jít nakoupit nějaký ty itemy. No a zatím na té landing fáze na tom nejsou hráči vůbec špatně. Z tady té chilské organizace. Jenom můžeme sledovat, tady prostě Koala měl flashnout ten první knockup. No, a to už jenom to bylo o tom, kdo jakoby na ní naflashuje pro ten kill. A dalo se očekávat, že to bude Ryze, vzhledem k tomu, že Xen svůj flash neměl dispozici. Dobré rozhodnutí, dobrý odchyt. No a odměněn vlastně byl i sám Plugo, že ten kill šel pro něj. Takže ten určitě bude spokojený. Už si tam mne ruce a už tam staví dokonce snad Rod of Ages pro sebe. Asi si hodně věří v tom matchupu, že může klidně stakovat Rodku. Ne, tak ne. Rush na to. Ten Run Prison už to právě bylo nerfnutý, už je toho vteřina a půl. Což upřímně ze dvou vteřin, jako je to znát, je to znát. No. Já si myslím, že na to, že to je point click, tak vteřina a půl jako jde. Jakože vteřina a půl je furt docela solidní doba, ale dvě vteřiny bylo fakt jako dlouho. Na point click spell. Na to, že ten hrdina stejně jako damage má dost. A jo, tak musíš předtím dát Edge coin, že to je taky point click, že jo. Tak. A už OK, zmážneš EW. Já myslím, že to hráči zvládají. Že to jako není tak mechanicky zase náročný. Nemůžem tolik podceňovat. Ale někdy se povede, že Ryze flashne a pak už target není v range, když dá E2TV. A Ečko ještě dá a W už ne, protože no, on jakoby před tím flashem může nakliknout jenom jeden ten spell, že jo? Samozřejmě stát se to může. A ten matchup, to Yasuo proti Ryzovi. Tady to nevypadá, že by Candy byl úplně nadšený. No, Candy si farmí a jakmile byl Phantom Dancer, tak se můžeme bavit o tom, že jako 1v1 bude silný. Ale on jakoby ví, že prostě Ryze si koupí kapku. Má hodně many, má dost wave clearů, navíc to má i damage, jo, který se mu stackuje. A ví, že v jungle je Xenzo, který prostě je silnější než ten Gragas. Takže prohrát agresivně. Není potřeba, on ztrácí 5 CS, to je úplně v pohodě na to midu. Takže melee versus range matchup, navíc tím, že Yasuo, dá se říct, že jako má lepší scaling. Ale je to těžší na zahrání o dost, takhle bych to řekl. Tady je Koala a možná se schyluje k 2v2. Candy tady jde in, ale je tady i teleport a naflešování. Výborně tečka. Brev. A perfektní ultimátka. No ale těch hráčů KLG je tady víc. Konec oba dva teleporty od top laneru. Ale teď to Candy zahrál parádně. On si počkal s tím knockupem na týru Wolfa. Ten šel hodně. Hodně hladově pro soupeřícího minéra a to se mu nevyplatilo. Tady úplně v pohodě prostě tam mohl jakoby fokusovat toho Alistara, aby byl v safe pozici, ušetřit svůj flash a pak by však odflashoval do bezpečí, kdyby prostě po něm přišel ten fokus. Ale tady to Tiro zahrál jakoby hodně bez hlavy. A to se mu stalo osudným. To tady hráči Jirek dokázali potrestat, je to tedy kill pro Emptyho, 2 stacky na Dark Seal, asistence pro Candyho. Tomu ještě to nestačilo na ten Phantom Dancer, ale už se přibližuje. Tady byl pokus o roam od Pluga na bottom lane, ale už tam nebyla vizi na nepřátelskou lane. Takže Plugo jenom v pohodě, dojde zpátky, chytne tu vlnu. Yasuo už má docela blízko, už tam je Zeal a jedna daggerka, že ten Phantom Dancer tam bude, co nevidět. Tyr Wolf si jenom hodí pinku, začne Mountain Drakea. Je to objektiv zadarmo, je to, no, jak jsi říkal, investice do budoucna. Vypadá to, že ano, protože teďka Koala šel base. No. Ale je pravda, že botlane původně byla ta, která to vypadá, že byla zapušovaná jako první. Ale nakonec to vypadá, že přišetlo dobře tu situaci, že může jít pro toho Drakea. Asi tušil, že Koala ještě nebyl nákup po tom velkém fightu na midlane. A že tudíž půjde do báze a proto Drakea může jít. A vypadá to, že to nebude ani žádný tady to objektivu, protože MT to vypadá, že o Herada zatím nejvíc zájem a už tam víceméně Tyrwulf může rotovat. A tady to měl Koala hodně těsné, ale stává se do bezpečí. No, on měl ještě účko, no, takže nějaký ten crowd control by si asi zrušil stejně. Kdyby ho chaseovali hráči KLG. Chaseovali by hodně dlouho, no, to je pravda. Tak by chaseovali dlouho. Ale zase takový poklidnější tempíčko, já si myslím, že G-Rex to vůbec nevadí. To sám má dost asi jestý na topu, jak tak koukám. Mm-hmm. 30 creepů je dost. A tam podle mě jakoby nebyl nějaký vliv junglerů, co se týče top lane. Já nespomínám, že jsme viděli, že tam nějaký gank nebo něco. Oba top laneři portili do té situace na midlane, takže tam záleží, který z nich to zapušoval jako první, ale podle mě Nate tady vede dobře, jako těch 23 CS nebo 30 CS, až teďka vyfarmí tu vlnu, to
nabereš prostě tím, že postupně, pomalučku, polehučku v tom tanky matchupu prostě líp lázituješ, líp pracuješ s tou vlnou minionů. A někdo jako říká, že s tankem na tope nemůžeš pokrýčkovat, ale když máš 30 CS navíc, tak myslím, že to máš, jdeme tomu nějaké 600 goldů a z toho už jakoby získáš nějaký ten armor item, třeba magic resist item navíc, a to tě prostě pomůže. Udělá to rozdíl mezi tím, jestli v tom fightu prostě přežiješ nebo ne. A hlavně v tuhle chvíli Nate jako si koupí třeba ninja tápky, že jo, brzo. On si pak klidně, podle mě, může rozestavit další armor item, protože když se podíváš na druhou stranu, tak magic damage tam moc není od hráčů G-Rex. No, teda. Jako trošku ho tam je, a, ale je to no, asi, jako je to ne, asi tolik na to, že si koupí stone plate a to bude jeho magic resist item. Tomu bude prostě stačit. Mm-hmm. Prostě jinak pojede armora HPčka a když si podle mě koupí Tormil, který by se tady ten zápas koupit dal, a nebo Randuins, což by možná byl ještě lepší buy, tak to bude hodně nepříjemný pro soupeřící tým. No, to asi pokus teď o zabití Ryzeho, last breath, ještě stopočky, ale to nebude mít dlouhé otrvání. Flash ani Pluga nezachrání a ještě Tearwolf, který ho tam přišel pokrýt. To tam schytal taky, já myslím, že on špatně načíslal to účko, že tam chtěl někoho odhodit tady, ale ještě pokusil re-engage, unstoppable onslaught, ale bude narvaný do zdi a dobrý knock-up. Dobré tornádo od Yasuo a teďka noklo oba dva hráče a už tam nebyl damage, takže ten... Ale Nate dosáhl svého, ubrání tu taretu, tady stejně nebyla šance získat žádný kill, tady byl pouze on a jeho support, protože můžeme vidět, že Fly už pospíchal na botlane, Fix. Já se omlouvám, já se špatně vidím jméno. Fix už pospíchal na botlane, tady ještě jednou, výborně na kraji range, tady s Maokem stál PK, no a jako nedělal si to složitý, že jo, prostě naflashoval se svým W, takový ten Maoka outplay, což je na tom hrdinovi hodně nepříjemný, prostě když nehraješ něco jako Gangplanka, Alistar nebo něco, tak jako co s tím uděláš, můžeš flashovat taky, ale stejně ten růd vždycky dostaneš. No. Taková ta porce, je... porce Ryzovského outplay na druhé straně pro změnu. Strašně moc CC, co má ta kombinace Gragas a Maokai, jo, tady engage od Rakana, ale Char nakonec padne. Ako, ale teď zahrál parádně. Teďka odprotektil sebe i svého Marksmana, ještě flashoval, možná i ten flash mohl savenout, ale nebyl si jistý, už mu asi by byl ještě číslaný v té ultimátce, tak či tak ztráta tady, tam je healu a ultimátky od Alistara, ale životu mají stále plno. Takže ani ta tareta nebude v ohrožení. Když Alistar nemá ultimátku, tak ten dive případný, kdyby tam šli ve třech, by byl hodně risky. No to rozhodně ne. Pořád ještě nemá úplně smysl se bavit o Marksmanech, protože oba dva teďka mají Stormblazer, takže jsou asi tak stejně užitečný. Tady tam jeden ten auto a tak. Spíš je důležitý, jestli někdo z nich nenafídí, protože teďka je tady přítomnost junglerů. Obou dvou junglerů u bottom lane a jednoho z nich to stojí flash, je to Tearwolf. Jungler. Chaos Latin Gamers. Tady musí flashovat do bezpečí. A on tam pořád smrdí na tom botu. Je tady ale i popnutý Predátor. Ale MT byl spacený. Na flashování a perfektní akce. Ale to MT, bylo tak easy. MT tam běžel od kontrolovat, když všichni ho viděli a hráči KLG mu šli ještě naproti. To bylo, když víš toho Santu Gregase, jak prostě nese ten pytel dárku na zádech a ty mu ještě dva prostě doneseš, abych neměl málo, tak se tam rozběhla botlinka KLG prostě odezdal ty dva killy. Oni ho i flash, oni mohli prostě přeflashovat tu zeď. Jako Emptys tam... To je jak když jsi do Mekáče prostě, on si sebral ty dva číze a šel, jako nic to nezajímalo prostě, jako jo. Si to vůbec... Emptys si to jako vůbec nekomplikoval. A ještě oni ho prostě viděli na té kontrolvardě, tady tečka botlinka KLG zaváhala, nevím, si chtěli zkusit otočit tu situaci. Asi nečekali to na flashování, ale sakra, je to Gragas. Je tam ten bodyslam, ví, že má flash, tak... Ještě jednou prostě, channel Predátora na kontrolvardě. Botlinka, KLG. Takový jednodušší už to být nemohlo. Se nechala odchytit. Nice. Bude to tam slyším. Nice. To je takový mezinárodní, meziherní, protože to samozřejmě jenom League of Legends, hřevaní Nice. Pro asijské hráče je to většinou Nice. A řekl bych, že nejvíc to využívají CSkaři teda, protože tam jako, tam se to sype ve velkým. To je na každý kill, no, to je jako... nice. A když těch killů padne 10 za kolo, a máš ale... třeba 32 kol, tak to máš 320x nice. No ale máme tady teamfight, PK tam zoní, a je to Nate, který tam je se svojí
frontline. Oh! A tohle je zase brutální bombo combo. Last breath na tři hráče. Se koukneme, co se děje u frontlinek a najednou tam padne ten explosive cask a ten pěkný last breath. Ten Yasuo pick se zatím hrozně vyplácí, to je support Yasuo, který jenom prodlužuje ty nokapy. Ale jak moc teďka vyšel? No, zatím to G-Rex hrají parádně, prostě nebojí se nacházet ty engage. Empty 3-0-5, 0-3 má Xinzo na druhé straně a já jsem o tom mluvil už předtím, prostě Xinzo, to je hoprimo trop jungle pick, to je hrdina, který může jít jenom in, jakoby se nic neudělá v tom fightu. Jo, jako můžeš použít ultimátku, teoreticky nějaký protect a odhození soupeře, ale prostě ten hrdina je založený čistě na snowballu, to je něco jako klasik, když se s tím dostaneš behind proti Gragasovi, který může protectit, který navíc má dost poškození, protože ten AP jungle item vypadá to, že to bude k tomu jako druhý Night's Wow, takže tam budou i nějaký životy, navíc tam máš stopwatch, Dark Seal, 10 stečků, že jo, to ti taky udělá radost, takže, to, takže má to damage, má to crowd control, může to engageovat, disengageovat, vlastně to může dělat úplně cokoliv. Do toho máš Yasuo na výbornou synergii, Alistar další nokapy, Maoka je prostě nesmrtelný. Tristana má dost damage, Yasuo má dost damage. Ještě jednou, sledujte, jak to tady zahrál Empty, tohle byla parádička. Jenom ta jeho ultimátka, nic jiného nás vlastně nezajímá a okamžitě byl připravený Yasuo. Ještě než vlastně ty hráči jakoby se rozhodili do stran, tak Yasuo dal ultimátku tak, aby je všechny tři chytil na místě. V takovém tom kruhu na ten last breath. No a tady to už si samozřejmě kouči z LMS jenom užívají, protože oni vidí, že tady ten zápas už by měl být čistě jenom formalita, si troufnu říct. Jo, by the way, tohleto... Tohleto je 2v4. 2v5 dokonce. No, už je tady Empty, je tady Realm Farm na Escape, ale skáčou tam resety, je tam ta feedlá Tristana. Si oni tam ve dvou rozjeli 40 hráčů a začali stejně utíkat. Protože viděli, že se nemůžu dostat na tu Tristanu, přestojí obrovskou range, že to odprotektí ten Alistar a že už tam klopsují zbytek hráčů G-Rex, ty si jdou pro toho Barona Ashora. Teď zkusit nějaký zázračný steal, jestli tam je nějaká možnost, je tam pouze Sion. Tyrulf je hrozně daleko, tady jako Nate by rád to ale zkusil, to ale safe. Není jak. Sion odzovní, Tyrulfa taky. Candy tady neumře, prostě jenom odejde. Nashor má 15 set. To bylo hodně ambiciozní pokus od Pluga. Ale upřímně, prostě tady ten zápas už je over. Tady to bají možnost, jak to comebacknout, je vyhrát toho Nashora. Já jsem nevěděl, že to udělá. Já jako, ono to vypadá hloupě, ale... Se, je to pravda, musíš když, kosit. I když na Goldy to není tolik, tak kompozičně, jak silný mají G-Rex teamfighty. A to, že ještě nejde kazícký Nashora, to, že k tomu ještě mají Heralda, takže se budou tady tuta retu, oni prostě nebudou recallovat, oni prostě se budou inhib. Jo. Minimálně inhib tedy. Přesně tak, jak říkáš, push je tady, velká vlna minionů, Rips Herald, který má ještě strašně moc životu, úplně v pohodě načaržuje inhibitorovou jako, tu retu. Teoreticky, kdyby to teďka ještě zkusili rejnout, tak můžeme třeba kdyby vidět se Dancel Heralda. Tančící Herald. Jako teď to tam může klidně Empty naflashovat, ale vypadá to, že oni to hrajou clean, že jo, protože samozřejmě trenéři by asi nebyli moc šťastní, kdyby šli nějaký Yolodive pod Nexus, když se bude Nashora. Samozřejmě bychom to viděli rádi, že jo, jako diváci, ale... Jsme zlomyslní. G-Rex prostě si chtějí pojistit ten první seed z té skupiny, oni samozřejmě tuší, jakože prostě G2, EDG, C9 se taky urvou pro sebe a rozhodně nechtějí jednoho z tady té trojice potkat, to bylo opět se v playoff. A tady to už je to dohrání té situace, můžeme se podívat asi na to, jak Plugo to měl nebo neměl close, jestli tam byla nějaká šance. A je ten smite na 600, to bylo úplně v pohodě, zvládnutý. No a Nate, který hrál upřímně hodně dobře, tu laning fázi, vybudoval si tam advantage. Podle mě je to jeden z hráčů, kterýmu bych fakt jako nic nevytknul v tom zápase od KLG. Podle mě on se dokázal přehrát si to na laning fázi. To, že je tam 2-0-7 na druhé straně PK, to je spíš důsledek jakoby té hry jeho týmu a toho, že jeho tým hraje lípe. Lépe jakoby týmově, že se lépe grupuje a dokázal prostě využít ten Maokai pick i díky tomu, že prostě se dostal ahead na těch linkách. Ale jinak podle mě Nate zatím hraje solidní zápas. Ale... No, no, nedáš no, to Valkyry s tankem na to. No, to je pokus o nějaký engage. A trochu znouzetnost. To je... od Siona, který jenom proběhne skrz. To jako je ten dopad toho bílého ručníku do toho ringu tohle. Ještě odrození Zinza. Na Yasuo, myslím si, že tu je tale padne, pořád je tam Baron Nashor buff. Ale tohle bude druhý inhibitor. Tam... Ještě minuta toho Barona, já myslím, není že to není ultimátka od Rakana, ani od Nate'a, ani tam není od Tyrwulfa. Tady jako není jak defovat ten inhibitor.
Máme tam muži kola a prostě naskočí za prvou ultimátku a tankovat to pro svůj tým a ten může do divu. 10 000 goldů. Se s tou další vlnou tady to G-Rex. No tam hlavně PK docela šikovně buffuje ty creepy, kteří jsou v bázi. Takže tam musí jít k ALG bránit. Má pozici s flanku, s blokem, s ultimátkou, to je jasný inhib. A je to KLG, vůbec nemůžou fightit, ta otázka je, jestli vůbec fightit můžou, kdyby se fightilo Nexus jako. No a pokus na flashování, ale dobrý Featherstorm ještě zachraňuje trošku tu no, situaci. No to je družný cooldown, který je pryč. No a taky flash Gragase je pryč, no to jsou dvě věci, jedna tam, druhá tam, tady je engage, tady je last breath. Já jsou ještě Ruty, zapíná tam svoje stopočky a KLG musí bránit svůj vlastní Nexus až z báze. Pořád tam jsou ty vlny minionů, teď to byla jedna Nexusová toleta, která padla, myslím, že GRX. A budou chtít ještě jít i pro tu druhou a nakonec i pro ten finish. Ono to vypadá, že sami neví, jestli můžou jít nebo ne. Tady ale je trefený balistem na Zaju, to je důležitý. KLG nemají úplně jak bránit tenhle ten Nexus, tancují tam kolem vlastní báze, dávají autoataky, ale důležitý je, že Nexus nakonec padá. A jsou to tedy G-Rex, kteří potvrzují aspoň ten první den pozici týmu, který by měl získat pozici na tu první pozici C číslo 1, neříkám furt pozice, v jejich vlastní skupině. To se daří, jdou první den 2-0. A já mám pro G-Rex jenom chválu, když třeba úplně ta early game těch prvních 10 minut té laning fázi nehrá nějak agresivně, ale oni věděli, že prostě jsou lepší tým, co se týče makra. A jakmile se trošku hráči jakoby dostali z té laning fáze, tak zvládali ty rotace, ty roamy, hraní okolo Yasua, využívání last breathu prostě, panišování toho piku na Xinza, který prostě nemá žádný disengage, žádnou možnost escapeu, panišování toho Ryze, který evidentně do toho matchupu asi nebyl úplně nejlepší, jako na farmu se držel, ale jak jsem říkal, přišel Phantom Dancer a prostě rozjelo se to. A G-Rex zahráli parádně, i s tím Nashorem prostě věděli, co si můžou dovolit, sebrali jeden inhibitor, sebrali druhý, věděli, že můžou pro finish, protože měli jednu vlnu super minionů, jednu vlnu ještě nebuffovaných minionů z toho Nashor buffu. Hráli agresivně, kdy měli, hráli pasivně, kdy měli a opravdu tady ten zápas jenom chvála. Asi ta jediná bítka byla to, že Maokai trošku ztrácel na to v tom 1v1 matchupu, ale nakonec prostě jo, tak tank je 40 CS behind, jako enemy má 200, tvůj má 160, zase to neudělá tolik. Gratulujeme týmu G-Rex, nás čekají poslední dvě hry, v té další se představí Cloud9 proti fešákům z Tokia. A takže užijte obědovou pauzu, za malou chvíli budeme zpátky. Na viděnou.